Takže čau Trnčelo a já vám vítám u mého dalšího videa, dneska jsem tu na Game Teamu. Proč? No, musíte se teda všimnout, že moje záliba na streamech je být na Game Teamu a hrát tady minihru s jménem Gold Rush. Takže si dneska zahrajeme, kdyby tam tady nebylo 0 hráčů. No, asi si teď asi nezahrajeme, protože tam je 0 hráčů, ale to se doufám, že teda změní a uvidíme se za chvilku. Tak si mějte, dámy a pánové, dívejte se, buďte tady se mnou a zatím čau. Tak dáme pánové, tak po dlouhé čekání to tady mám. Je to duel, jsem tady jenom já s tím týpkem. Já jsem červený, on je modrý. Takže to bude pěkný duel s Cilopem, no nic, tak se uvidíme v aréně. Tak a jedem hoši, jedem jako s tureckým medem. Oka. Skap. Gold Rush taky teda v duelu hrál úplně poprvý v životě, ale úplně poprvý. Nikdy se to takhle nehrál jako. Jej, hele, už tady máme, dejme tomu, hele já nemám meč, nechci mejc. Ne, to jsem ho mám, ale to je jedno. On to stejně neví, jaký to je jedno. Tak já se na něj udělám takový pěšičky, já to bych třeba 300 expů, na to bych jsem potřeboval. No, tak zanecháme si zatím asi takhle stovku a koupíme si za to diameč. Jo, a tady ještě jestli zemní zombíce, tak ok, to je jedno, stejně i tak, v pohodě. Já pak půjdu sem, jinak já jsem si to na 60 FPS, tak aby jsem hrala na 60, aby to bylo hezky takový vyrovnaný, takže medičíka si koupím. Tak, a pak si koupím ještě Fulia a bude to hotový. Tak, už tady máme toho typička, který tak to rychle hezky zemře. Tak, super. On už asi má jeden gol, tak to skoro tak je, to už má taky jeden gol. Dobrý, tak to už to vyrábíme. To máme 9 ingotů na jeden gol, mám pocit, jestli že jo. Tak jeden. Mám si 18, tak máme, jo. On už má jednu za to, OK. To nám zatím nějak ještě nepřekáží, to je zatím vůbec úplně v pohodě. Tak, já se dám těch 18 a jdu, tak to jdu. Takže dáme si tady... Jo, ještě jednou. Tak, tři cihly už tady mám. Tak, a já nemám hunger bar, ale to tady je dost do zombíků, který si já ty okamžitě zabiju. Aby jsem z toho dostal nějaký bonusy, nebo buchví, co jsem z toho ještě mohl dostat. Dvě statý cihly, tak víc potom nemůžu chtít. Jestli někdy teda chtít, aby jsem fakt nechtěl. Super, mám to tam. Ne, ještě, jo, super, mám to tam. Tak, teď se jdu udělat zase věci. Protože já už tady začínám chcípat. Vyhrávám to, je to teď 5-1, takže v pohodě. Zatím to vypadá docela nadějně, takže jsem si koupil sushi. Bezva. Tak, máme sushi, teď se jdem udělat diabrnko a pak si ještě dáme další řadu HPček, nebo to je vlastně plus 2 HPčka, nebo tak nějak, ale i tak, v pohodě. Tak. Panko. Tady vemu ty XPčka, ale ještě vlastně než se vemu, tak asi zase půjdu si za XP, ještě než tady jsem ten XP nachytá, tak se budu za XP. Aby jsem to mohl, aby jsem měl to vítězství pod kontrolou. Si myslím, že teda zatím mám a jdou dobře. Dost dobře, fakt že jdou dobře. Super, pokud budu tady prostě dávat skillsy. Jo, on už má fúdy, já jsem očekával, že se to stane, ale v pohodě. Mě to nic neudělá. V pohodě. Tak, já si udělám další. OK, už je 7-1. Prozatím nemá žádnou šanci. Vůbec žádnou šanci. Zatím, ale to ještě uvidíme, co se bude dít dál. Já si jdu vzít nějaký XPčka, ale tady je klid, takže tady by to mohlo být docela dobrý.
Tak, v pohodě, tady si nazbíráme nějak, to se nějak 80 XPček a pak tam to nějak 40, takže bych si dal tak 100, 150 nebo 140 XPček, aby to bylo tak jakoby vyrovnaný. Tak, ok, on už tam přines další, je to 7-2. To je v pohodě, to se ještě jako nic neděje, to je úplně v pořádku. To s tím problém ještě vůbec nemám za tím. Tak, jo, už tam přináší trošku, vidíte, 7-3, to už se trošku vyrovnává, ale podle mě to teda vyhraju já, ale hoši nevím, tak to jsem myslel. Ježíš, ne, kolik to se 80, 74, to si děláš srandu. No, tak já si ho hru zabít asi. Nebo já nevím, jo, on to je, no, to je. Co ty tam, co ty ten, co ty ten, co ty je, ty lamko, hnusná. Ok, buď tam, tam si buď, ok, v pohodě, tam si buď, jo, v pohodě, hele, v pohodě. 5-7, no, teda nic moc, je to blbý, ale... Sakra, sakra, to se mi ani trošku nelíbí, tady to. Už to vyrovnává na 7-5, ani z toho sakra nepadá XPčka. Co ty, už fight, nebo co? A najíme se sušenky. To by dobré ráno si dáme. Ale proč to nepadá XP? A už. Co ty robíš? Tak tady ten týbek lepé nevěk, ale jsem to tady seklo, kapo, on jsem to seklo, on má asi trošku velký ping, co ono to teda máme velký ping. Omega, hele, super. Máme 45, oni už jsme 45 gold nuggetů. Tak to je vítězství. 45, protože ty, jak jsem tam vlastně explodil, tak to chodilo jemu, já nevím proč. Prostě je jednoho, že tak tady máme vyhraný jak panko, úplně jak panko. Wow. Oh, vítězství, ok. Super, takže si dáme další hru. Tak, tady to už je jeden týpek než tam ten. Tak doufám, že to bude stejná lamka, jako byl tam ten. A já bych si dal ten originál Gold Rush, protože bude jakoby easy a prostě je to prostě taková ta easy map, prostě většinou tam prostě vyhrávám, většinou to prostě mi jde ta mapa. No, takže se uvidíme za 45 sekund. Tak, hra začala, super. Jo, já už se vám tady nebude vesničáno. Takže, jestli ta hra bude stejně úspěšná jako tato předtím, tak bych byl fakt rád, protože tady je předtím, že se mi teda dost povedla. Takže jo. Tak si nevím nějaký ty emeraldíky. Ok, jo, on už je tady jako takhle, jo. Jo, a má, jo, a ten už teda má káčko. Ježiš, je, tak on má káčko, tak se robí. Už napište pak do komentu, jestli myslíte, že tady to je skill, anebo káčko. Teda, já myslím, že to je káčko, jak vyšitý, no, ale ok. Že to si tady naberu XPčka, jako bez problému. Ok, tady se aspoň počne PvPčko. Bude sranda. Tak, rychle, než mi tam vyberu všechny nugety a bonusy goldíky, no a tedy všechno. Hele, já teď to nemám, já se ho jdu zbavit, nebo ještě nejradši. Takže on má káčko a já mám na to moc slavý věci, takže já si jdu pro další věci a pak ho tam nějak zabiju, protože s diabrperkem a diamečky to snad dám. To jako, a když káčko, jo, to snad dám, pojď. Já nesnáším tady tu věc, 25 jako 25 jako real, už jako real. Užil ke mně ten týpek, ten kokot. Užil ke mně, otočil, jo, on to jako vygrafice ke mně. Mě vůbec nelíbí, já jdu teda nahoru. Pak mu hned pomůžu s tím, že ho zabiju. Udary kvůli speček. To všichni má jako 8, jo. No, to je to problém. Takže je čas se vybrání, protože tady ten týpek skáčky prostě evidentně prostě vůbec jako... Hele, ty káčko týpku! Má káčko, ší! To se nedá hrát. Ježiš,
ta se se vždycky píše jako do jakoby tady ve chatu. No, kokot, ty vole. Ode jedno. Tak, já nevím teda jak dlouho točíme, ne? Se musíme podívat, točíme 10 minut, takže to by bylo asi všechno, co tady vyhrává. Jděte se hrát, čus.